Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, fanoušky světa čar a kouzel, do kterého se dneska společně svým způsobem podíváme. Jsme právě v Ostravě, stojíme tady venku na ulici, protože za námi je kavárna, která je stylizovaná celá do světa Harryho Pottera, a já jsem při svém výletu tady na Ostravsko nemohl udělat tu chybu, že bych ji nenavštívil. Takže se půjdeme za chviličku podívat dovnitř a podíváme se, jak to tam vypadá. Už jsme usazení u stolu, v kavárně to vlastně funguje tak, že vás vždycky někdo musí usadit, a před sebou máme vlastně menu, na které se teďka společně podíváme, respektive to jsou spíše jenom nápoje, ale plus nějaké dezerty. Samozřejmě názvy jsou všechny nějakým způsobem stylizované, nabízejí buď nealkoholické elixíry, alkoholické, kouzelné sladkosti, kávu a čaj. Z toho my si nějakým způsobem vybereme a dáme si něco dobrého, ale samozřejmě se podíváme i tady po kavárně, jakým způsobem mají vydekorovanou. Třeba tady přímo na stole, tady vedle mě vlastně je jednak svíčka, ale jednak se nám tady ukrývá jedna malá mandragora, kterou určitě všichni moc dobře z filmu Harry Potter znáte, pamatujete si. No a my jdeme mrknout na menu. Nabízejí třeba Harryho narozeninový dort, ten, který mu přinesl Hagrid na jeho 11. narozeniny, celá jedla mandragora tady je, čokoládová hůlka, žabka a ještě nabízejí hnízdo Aragoga, což zní teda velice zajímavě, čokoládový košíček s čokoládovou pěnou a višněmi, případně modrý klobouk, čokoládový muffin s barevným krémem, červeným, zeleným, žlutým a modrým podle barev kolejí. Obsluha nás tady poučila, že se můžeme krásně tady i zabavit pomocí Harry Potter her, každopádně jinak je ta restaurace nebo respektive kavárna dekorovaná velmi podstatně. Vidíme tady různá košťata, z čehož pokud se nemýlím, tak tohle by teoreticky mohl být kulový blesk, ale nejsem si tím úplně 100% jistý. Ale každopádně si myslím, že jde o košťata, které jsme viděli přímo ve filmu. Tady vidíme fanfrpálové pomůcky, všechny tři základní míče plus zlatonku. Za mnou tady pultík, u kterého vidíte ve filmu Brumbála promlouvat ke studentům, a hned vedle něj docela hezky upravený mozkomor. Na baru nemůžou chybět kouzelnické šachy. Spousta dalších dekorací, které jsou buď z lega, anebo jsou pravděpodobně i po domácku vyráběny. Na jedné stěně jsem našel i čokoládové žabky s kartičkami. Je tady spousta dalších dekorací, třeba i ministerské výnosy, které si pamatujete nejspíš z 5. dílu, kdy Umbridgeová ovládala bradavice. Tady dokonce je celá sada Harry Potter knih a vedle nich nějaké malůvky, kde vidím třeba zmínky o vlkodlacích, o Fénixovi. Tady jsou různé druhy draků, vidíme jednorožce. Tady je další část magické fauny ze světa čar a kouzel, takže je vidět, že na těch dekoracích si tady dávali opravdu záležet. Nechybí tady ani zmínka o kouzelnických penězích, tady vidíme od Gringotových nějakého skřeta, tady je hrabák, že jo? A i nějaké ty mince. Stráží to tady i jeden hodný domácí skřítek s ponožkou, to ale asi není doby, protože vypadá, že má namalované obočí. Teda řasy jsem byl poučen mojí úžasnou přítelkyní. Tady jsou ty dopisy, na které už čekám od 11 let. A můžeme se podívat i do zrcadla z Erisedu. Akorát v něm vidím jenom sám sebe, takže to znamená, že jsem nejšťastnější člověk na světě. Díky tobě, lásko. Velice vzácná věc. Jed baziliška. Tak to pít asi nebudu. Nemám tady Fénix se sebou. Vstup na toalety není obvykle místo, které bych si chtěl natáčet, ale tady udělám výjimku. Protože tady se asi evidentně blížíme do tajemné komnaty. Tady i takový místní Azkaban malý, evidentně. A kdo pak se nám to v něm skrývá, ten nějaký dráček? Těch dekorací je tu hrozná spousta, ale já se samozřejmě snažím vyhýbat tomu, abych natáčel další hosty, protože těm by nemuselo být příjemné, kdyby se objevovali někde na internetu v YouTube videu. Takže asi vám nejsem schopný ukázat úplně všechno, ale těch detailů je tady hrozná spousta. Fakt to vypadá hezky. Celou dobu tady hrají znělky z Harryho Pottera z různých situací, takže tak trošku se vám mění atmosféra podle toho, co hraje právě za hudbu. Do toho tady všude visí ze stropu svíčky, jako ve velké síni. Jako prostě forma té nostalgie a pocitu, který v to vás má vyvolat, funguje fakt dobře. To musím uznat, že to se jim opravdu povedlo. Vypadá to tady skvěle, tak teď už se jenom těšíme, co dostaneme na stůl, protože já jsem si objednal elixír moudrosti, který si můžu namíchat sám. Mělo by jít o nějaký alkoholický drink. Přítelkyně si dala, pokud se nemýlím, tekuté štěstí, takže to vypadá na velice dobrý večer dneska. Tím myslím, že budeš mít jeden z nejlepších dnů svého života, protože tak to popisoval Horácio Křiklan v tom knížce. Vůbec nic jiného jsem tím nemyslel. A pokud se nemýlím, tak si dala ještě zlatonku, což by mělo být brownie polité bílou čokoládou sypané jedlým zlatým třpytem,
a oplatkovými křidélky. A cappuccino, to mají asi v kouzelnickém světě stejné. Už před sebou máme tu nádheru, tohle je můj elixír moudrosti, který si můžu umíchat sám. Tady máme takový jako základ, což by měla být ta alkoholická část toho drinku a postupně si můžu přidávat různé syrupy, takže zkusíme třeba tady tenhle ten oranžový, takže dáme trošinku, zkusím to zamíchat, uvidíme, co to udělá. To je hodně sladké, tak to zkusím, jestli tady bude něco takového, co by vonilo víc kysele, nebo méně sladce. Tohle poznávám, tohle je modrý, také sladký syrup kiraso, ale dáme ho tam kvůli barvě. Jsem tím trošku zkazil tu pointu toho, že to je jako kouzelnické, že jo? Tohle voní na kysle, tady cítím nějakou jako jablko, nebo nějakou prostě aciditu, tak tomu budu věřit. A dám tam asi úplně všechno, jako trošičku, tam prdnuji tady tohle lektvaru, který vypadá barvou jak kámen mudrců. Promícháme. Tohle bych tam přidal. A ještě tomu musíme přidat patřičný efekt tady touhletou věcí, což je suchý led, který tady dávají do vlastně všech drinků. A tím máme ten krásný efekt toho lektvaru, což vypadá fakt božský. Akorát teda bacha, upozorním, nesmíte to pít jako normálně, musíte pít brčkem, protože jinak to nedopadne dobře. Tak vidíme, že i cappuccino ve světě čar a kouzel vypadá trošku jinak. A ty před sebou máš vlastně ještě ten elixír štěstí, který teda musím pohanit, protože má úplně jinou barvu, než jakou by měl mít, což teda jim nebudeme vyčítat, ale v tomhle se netrefili, ale věřím, že bude chytnat dobře. Ta čokoládová zlatonka vypadá velice pěkně, to si myslím, že vypadá velmi povedeně. No a já jdu teda ochutnat svůj drink. Docela jsem to zvládl vymíchat, takže to není úplně přeslazené. Jen teda nejsem úplně schopný identifikovat barvu svého nápoje. Podle toho, co říkala přítelkyně, tak se asi nejvíc blížíme mnoholičnému lektvaru, který vypadal jako bahno. Doufám, že se potom nebudu transformovat. Abychom měli šťastný den oba, tak samozřejmě ochutnám i lektvar štěstí. A to chutná dobře. Je to nealkoholické teda a vypadá velice pěkně, jak z toho stoupají ty bublinky. Já jako alergik jsem u čokolády vždycky opatrný. Nemám strach. Strach a peníze jsem nikdy neměl. Ta samotná bílá čokoláda je skvělá. Musím říct, že jak nemám ji moc rád normálně, bílou čokoládu, a tohle je fakt dobrá. Já se budu tady věnovat ale tomuhle. Jak jsem říkal, je tady hodně výrazný ten efekt, protože všechny ty věci vypadají fakt hezky, tady prostě ten pohár, fakt vám to prostě evokuje toho Harryho Pottera, jo, tady ty lahvičky, všechno to vypadá prostě zhruba tak, jak byste čekali. Wow. Tady jsme dostali na stůl normálně kotlík, tak tohle je strašně hezký efekt, to vypadá fakt nádherně, podívejte se, jak to zaplavuje celý ten stůl. Tady prostě v té kavárně dostanete za ty vaše peníze hlavně tady tenhle zážitek jakoby z těch efektů, jo? Že prostě já vlastně si z toho celého zážitku teď nejvíc vybavuju všechny ty věci okolo, než tu chuť toho nápoje, kterou jsem měl, čímž neříkám, že nebyl dobrý, jako fakt tak vypil jsem ho celý, že jo, ale jako prostě to okolo vypadá fakt skvěle, užívám si to. Abych netroškařil, tak jsem si objednal ještě jeden nápoj, konkrétně tohle by měla být ohnivá whisky, tady další drink, ve kterém se nachází whisky, třešňový džus a limetkový džus, stojí 150 korun, což jako jsou normální ceny za mě míchaných drinků, co jste viděli asi by v nápojovém lístku, tak mi přijde jako v pohodě na současné ceny a s tím, že prostě se nacházíme v kavárně, kde některé dekorace moc dobře vím, že jako jeden kus stojí třeba 2000, konkrétně tady ten moudrý klobouk, který mám teď koupený a chystám se ho skládat. Si myslím, že tady prostě si jako jdete za zážitkem, spíš než jako, že byste si šli prostě klasicky jako dát něco dobrého na píce, tak tady to prostě máte spojené s tím zážitkem, jako třeba, že vám takhle krásně bublá váš nápoj. Tak jdeme ochutnat ohnivou whisky, kterou mi tady paní říkala, že jsem úplně první, kdo si ji objednal, což teda nevím, jestli jako mám brát, jako že jsem si vybral dobře, ale budu doufat, že ano. Já teda nejsem příliš fanoušek whisky, ale mám tady tenhle ten drink z toho Harryho Pottera jako zažitý v tom, že ho chtěli všichni ochutnat, respektive ho strašně chtěl ochutnat Ron, který to říkal tuším v pátém díle, když dorazili do hostince u prasečí hlavy, tak si myslel, že by jim to Aberforth bez problémů prodal, což měl nejspíš pravdu. Následně tenhle drink, pokud vím, pili třeba na památku Pošuka Moodyho, když zemřel, tak na zdraví. Jako ta whisky je tam výrazná, já nejsem úplně fanoušek whisky. Ten aftertaste je právě spíš do toho třešňového džusu, do limetky, takže za mě, jako chutnáme to. Neřekl bych,
že bych si nedal ještě jeden, kdybych nechtěl být úplně na šrot. Takže my si to dopijem a uděláme pak nějakou sumář a závěr asi venku před kavárnou. Kavárenský zážitek máme za sebou. Nechtěl jsem natáčet přímo před vchodem ten závěr, protože tam zase stojí další lidi, kteří čekají na usazení. Ta kavárnička je poměrně malá, takže si asi chviličku budete muset pravděpodobně počkat, když dorazíte. Když jsme tam byli my, tak byla víceméně pořád plná a lidi se střídali. Pro mě je to hlavně zážitek, jo. Jak říkám, já si z toho vlastně ani tak moc nevybavuju, co jsem měl jako vlastně zapití a tak, ale hrozně se mi líbilo ten interiér, vypadalo to moc hezky, je vidět, že si na tom dali fakt práci, věřím, že kdybych tam strávil třeba hodinu, tak že pořád budu nacházet nějaké detaily z Harryho Pottera. Když jsme odcházeli, všimli jsme si třeba obrazu Buclaté dámy, rozmístěných obrázků kouzelníků, postavené tři fanfrpálové tyče, které třeba ve videu vůbec nemám, protože jsme to prostě při tom prvním natáčení minuli a nevšimli jsme si toho. Pokud vás to zajímá cenově, tak něco jste určitě viděli na nápojovém lístku. My jsme za dva alkoholické drinky, s tím, že jeden byl úplně nejdražší, který si mícháte sami, za jeden nealkoholický cappuccino a jeden malý desert platili něco kolem 600 korun, což mi nepřijde jako nějaký úplný přestřel. Jak říkám, tady platíte hodně za zážitek a za mě to stojí za návštěvu. Já bych se sem velice rád někdy vrátil, pokud budu v Ostravě. My jsme si to s přítelkyní moc užili, takže děkujeme, že nám v kouzelné kavárně umožnili natáčet. Tohle video taky neberte jako nějakou recenzi, ale spíše pohled fanouška Harryho Pottera na něco, co nikdy takhle ještě neviděl, protože upřímně neznám žádnou jinou kavárnu nebo jakýkoliv podnik, který by byl takhle stylizovaný. My jsme si to užili, pokud vy chcete podobný zážitek, tak ho najdete tady v centru Ostravy, adresu a odkaz na tady tuhletu kavárničku vám dáme samozřejmě do popisku. To je ode mě všechno, já doufám, že se vám dnešní takové hodně netradiční video líbilo a uvidíme se zase někdy příště u dalšího videa na kanále Cage Dragon.